nějaká připila v černém, nějaký třináct, či byla nová, tahle je nová. A tahle, no. Uh-huh. Ale vidíte, že, všechno, že všechno je v bílém, akorát tam je ta jedna, a ta je možná třeba z minulého. Jo, jasně. No, takže v terči máte všechno, tak to je krásné. Hm.